Takže čaute lidi, já vás zdravím u tohle menšího videa neboli vlogu a chtěl jsem vám jenom říct, že jedeme s rodičema a s bráchama na takový menší výlet neboli menší dovolenou a nebudu vám říkat ještě kam a nechám vás překvapit, řeknu vám to, až tam třeba dorazíme nebo tak. Takže já to nebudu obkecávat, ať video není úplně dlouhé, protože si myslím, že to bude jakože dobrý zážitek. Takže zanechte tady like, odběr a zvoneček, hodně by mě to podpořilo a byl bych rád. A nevím, co dál dodat, takže se mějte a já se vám ozvu pak. Takže ještě jsem vám chtěl oznámit, že včera vyšlo nové video, jo, jak jsme byli s taťkou na výletě a ještě s bráchama, takže se můžete kouknout, nabíhejte na video, hledejte tam lajky, dávejte odběry a budu fakt moc rád, když mě trochu podpoříte aspoň. A všechno je v tom videu, takže nevím, co bych měl dodat tomu videu, tomu předtím, takže všechno tam je, nebo aspoň tak zatím čau. Takže lidi, my jsme teďka si jeli dolů s výtahem a my už jdeme do auta a budeme čekat na rodiče a přibalili jsme si jako kluci, nebo jako prostě já a moji bratři jsme si přibalili do ruky nebo jako takhle do auta. Na cestu jsme si vzali Actimel, jo, a mám i klíče od auta, takže můžeme už jet někde. Ne, já bych nejel, protože jako já si myslím, že já to umím, protože miluju auta, takže se občas dívám na nějaké auta, takže si myslím, že já bych to zvládl sice řídit, ale není mi 18, takže to zkoušet nebudu. A ještě jsem zapomněl, Šimi, pojď sem. Pozdrav do videa. Čau. A ještě brácha. Čau. On je za kamerou, takže se nemůže moc ukázat. A můžete a i od brachy, co je za kamerou, tak můžete nabíhat na jeho YouTube, bude tam mít dneska taky video, takže takhle dávám ho do popisku, takže se můžete pak kouknout a budu mu dělat kameramana a on bude dělat mě, občas nám bude dělat mamka nebo tačka, takže uvidíme, jak to bude a takhle, takže nebudu to moc komplikovat nebo tak něco. Takže takhle no, tak zatím. Takže lidi, my jsme ještě nedošli ani do auta a už jdou rodiče, brácha menší, Šimonek běžel za něma, takže takhle. A my už jsme u našeho auta, u naší Škodovky, jo. Je to Lamborghini SVA, nebo tak, jak se to říká. A neboli BMW, jo, má to V8 motor, ne, je to Škodovka, má to tak V6, ne, to ani ne. Víte co, kašlete to, tam je Tesla, takže já nebudu nic komplikovat, jo. Tak se mějte, zatím. Nastartoval, máme Lamborghini, jdem do auta. Lidi, už jedeme, pozdravte, kluci. Good morning. Mami, pozdrav do videa. Čus. A i ty tati. Dobrý den. No, už jsme vyjeli a teď je asi, jak dlouhá cesta, tati? 2 hodiny? 3? Nevím. 500. Asi. Ukazuje 58. Je to prostě cca kolem 2 hodin pojedem, takže takhle a uvidíme no.
Lidi, dojeli jsme do cíle. Je to tu docela pěkné. A nenatačím. Natačím to, jak to říkám. A jak jsi s bráchou užil cestu? Dobře. A Šimi, jak jsi užil cestu? Dobře. Tati, jak jsi užil ty cestu? Řidičky. A teď půjdeme ještě za mamkou. Chci zeptat. Mami, jak jsi užila cestu? Skvělý. Takže takhle. Vám tady dám pár záběrů, jak to vypadá, takže uvidíte. Tak zatím. Takže lidi, tady to takhle vypadá, jo. Dám vám tady i fotky, abyste si třeba přečetli co a jak. Takže takhle. Lidi, my jdeme s Braškou se kouknout tady na nějaký baráček, nebo co to tady je, jo. A jakoby je to nějaká prostě budova. Takže nic zajímavého. My jdeme teďka tady s brachou. Jo, oni ještě někde tam, jo, jsou trošku dál rodiče s dalším brachou. My jsme totiž byli jenom čurap. A Braška je taky zabiják, má taky kafelku. Hvězdičku. A víte, co tam je? King. Tady dám hvězdičku jako že král. Takže je to tu pěkné jako docela, jo. Jako my jdeme prostě nějakým lesem, jo. Takhle. Lidi tady všude chodí mravenečci lesní. A je jich to jakože docela dost. Jo, mi to nebylo si dopad, protože jdu pryč, hej. Já se budem chytnout v boti. Takže lidi, jenom jsem vám chtěl říct, že teďka jsme dojeli na místo, je to někde za Opavou a je to přehrada Krušberk. A je to jako fakt pěkné, ale my teďka jdeme nějakým lesem, jo, si to prostě obcházíme, jo. A prostě jsme dojeli někde za tu Opavu na přehradu Krušberk, takže je to dobrý výlet, takže se můžete kouknout. Cesta je taky pěkná, ta příroda venku, jak se díváte všechno. Takže takhle a pak myslím, že pojedeme ještě někde, ale to vám teď nebudu říkat kde a řeknu vám to až pak zas na tom místě. Takže já si myslím, že tohle je dobrá procházka přírodou. Ptáci tady pískají, máte tu i lesní mravence a tak dále. Nevím, jestli to slyšíte, ale pískají tady ptáci. Takže takhle. Takže já se vám ozvu, když tak zase za chvilku. Takže lidi, my jsme asi v půlce cestě, nebo čtvrtce. A dostal jsem chuť na tenhle Actimel. Je to myslím z Alberta nebo Lidlu. A je to fakt dobrá pochoutka na jakoby takhle na Tady mi vypadl trošičku mikrofon, takže vám jenom řeknu, k čemu to je. Je to takhle dobré na jakoby na jezení nebo jakoby na napití a musíte to pořádně zaštěrkat, aby to mělo jakoby tu chuť. Je to jakoby takový jogurt, ale musíte to zaštěrkat a já to dám cca na 2 loky, to vypiju a no, má to hodně i jakoby těch živin, nebo jak se to jmenuje. A jakoby takhle, takže doporučuji si to koupit, jo. A jakože takhle no. Takže si to nabíhejte koupit. Má to dost různých surovin, nebo jak se to říká.
A já nevím, co dál říct, tak tady mi trošičku taky vypadl mikrofon, jo. Takže už jsem si to zaštěrkal a už si to jakoby tam otevírám. A já jsem to dal jakoby na ty 2 loky, jo. Takže si nechte dál užít video a teď to bude trošičku bez zvuku asi, takže takhle a užijte si video dál. Zatím čau. Mi se vybil mikrofonek, takže mě nebudete moc slyšet, hlavně to nedrž za mikrofon, jo? Takže takhle. A zjistili jsme, že tu jsou fotopasti na monitorování zvířat nebo tak něco, že tady se prostě že to jsou prostě jako takhle na hlídání zvířat, jakože co dělají a tak dále. A je to pásmo 1. stupně, že se tu může jako jenom jezdit na kole anebo jít pěšky, že se nesmí jezdit autem, že můžete jít jenom po téhle silnici a nesmíte jakoby do lesa, co je kolem nás. Takže můžete prostě jenom po téhle silnici. Ale já jsem ti rozuměl srdceň. Takže si dávejte pozor, když byste tady někdy byli. Lidi, teďka si dáváme pizza střížku, jo, a jdeme nějaké menší přehradě a pak budeme zpátky, protože jsme zjistili, že se to nedá prostě jako celé obejít. Takže takhle. No, takže tak. Já mám špinavé nohy, nebo nohu, protože jsem spadl tady do toho. Jo, a máme tady nějakou... Bez jídla to vydržíš, ale bez vody. Lidi, už jdeme zpátky, nebo už jsme jakoby šli zpátky, jsme zas u téhle přehrady. Jo, jsme prostě jakoby u auta, takže se jdeme jako na chvilku do auta si sednout a pak jdeme do velký... Ne, pak jdeme se podívat na tu druhou přehradu. Tady jako jak je vedle toho, takže takhle. Tak se zatím mějte. Takže lidi, už jdeme na tu velkou přehradu. A jakože je tu výška docela, no. Natočím vám pár záběrů. Takže lidi, teď jsme přišli zpátky, natočil jsem vám pár záběrů a už jdeme do auta a jedeme na druhé místo a to vám prozradím za chvíli.
Lidi, my pořád sedíme v autě a bloudíme tady prostě, jo, podle GPSky a takhle. Máme jak si užíváš tuhle cestu? Boží. Boží. Ty taky? Jo, to je to. Bloudící cesta. Ale trochu cíle dostane. Náš Braška spí, takže úplně z té cesty jako mít nebudem. Za náma jsou další auta, které taky bloudí. A takhle, no. Jedeme asi půl hodiny a prostě furt jezdíme dokola, nebo já nevím, a prostě tady bloudíme vole nějakou cestu. Prostě jsou tady jako nějaké pole, krávy, všechno. Mám myslím natočené krávy a i vyfocené, takže vám pak dám. Zatím mějte, až dorazíme na místo, tak se mám vozku, anebo ještě o půlce cesty. Lidi, už jsme dojeli do cíle, někde jsme to tu našli a jsme na další přehradě. Ale tu je to. Lepší parkování. Za chvilku vám řeknu, jak se to jmenuje a dozvíte se, kde jsme. Takže lidi, jsme tady a je to přehrada, počkejte, musím se zeptat. Jo, Slezská Harta. Je to přehrada Slezská Harta a je to taky přehrada, takže omlouvám se, kolikrát jsem to řekl. Takže takhle natočím vám zase pár záběrů, jak to tady vypadá všechno a pak se zase uvidíme. Lidi, vylezli jsme tady na nějakou skálu, jo, je to ještě výš, já bych to vylezl, ale nechci. Čekej, já natačím. A je tu pěkný výhled, lidi. Takže my jsme tady a to má 61 metrů a 59 metrů to je do hloubky, jo. Takže kdyby jsme třeba skočili, tak už se možná ani nevynoříme, jo. A dobrý, ne? Tady nahoře jsem byl a chtěl jsem jít ještě výš, ale pak jsem se bál, že to nesleze jako dolů, víš, víte? Jakože tam by se nějak možná dalo, jakoby nějak bych to slezl, ale úplně nevím. Že trošičku jsem se bál, že to prostě neslezu tím, že prostě tam bude, jako že to bude klouzat a tak dále a ještě mám papučky, víte, takže takhle, no. Takže lidi, my už jdeme k autu a asi pojedeme domů, nebo nevím, takže uvidíme co a jak a ještě se vám ozvu, co a jak bude probíhat celý ještě den. A jak jste viděli, tak to bylo pěkný, fakt můžete si tady zajet na všechny místa, kde jsme byli včera i dneska, takže si můžete kouknout, jak se to jmenuje, jak to tu vypadá, co všechno se tu dělá a tak. Takže doporučuji místa na prostě nějakou pěknou jakoby dovolenou, takovou prostě jakože na nějaký pěkný výhled, na nějaké pěkné místečko, takže takhle. Takže se zatím mějte, já se vám ozvu za chvíli. Už jdeme domů. Takže lidi, my teďka čekáme na rodiče, jo, oni šli do Globusu nebo co nakoupit.
a půjdeme dneska na bazén na Sarezu, takže vám natočím i něco z toho. A teď jsem chvilku prospal, nebo jakoby takhle Plno. spal i nespal. A prostě poslouchám písničky, jo. A je mi vedro, jakože velké, Ještě šli koupit nám noky rodiče. takže A malý se vám ozvu za chvíli a uvidíme ještě co a jak, nevím jestli se zruší to, že nepůjdeme, nebo jestli půjdeme na ten bazén nebo ne. Ne, protože by nešli koupit Takže uvidíme, takže se zatím mějte a zatím čau. Lidi, my jsme dojeli do Poruby na Sarezu. Finiše. A Filipu, že je rád uražený. ne, já jsem neposkytl. Václav. Jo, byl uražený, že Nebyl, nevíme. fakt nebyl. Jsme tady na Sareze. Šimon. Se akorát najíme a budeme plavat. Já jdu do Bos. vole. Lidi, my už jsme vevnitř, jenom se teďka jdeme převlíct a pár záběrů z vody, nebo tak natočím potom, takže se zatím mějte a pak se vám ozvu. Čau. Takže lidi, my už jsme ve vodě a mám tady jakoby tu věc na to, aby jsem neměl mokrý mobil a snad to půjde něco natočit, uvidíme. Tak jdeme natáčet. A tady je bracha. A tady jsem já. Kaje, vole. Aha, on je tady. Neží. No, bracha prostě umí skákat. Takže tady se mi stal trošičku fail a dostala se mi voda do toho, kde mi to pokrývalo ten mobil, aby se mi tam nedostala voda, ale stejně se mi tam dostala, takže jsem měl jakoby takhle trošičku mokrý mobil, takže tak. Lidi, my už jdeme domů a mám nejspíš, jakože mám vodu v mobilu, jo, protože z toho natáčení, takže takhle. Takže my už jdeme. Pojď zpátky, Šimon. A potom, že lidi, my už jsme dorazili domů, nebo jakoby rodiče šli ještě do Penny a my teďka půjdeme za psem a já bych tohle video tímhle ukončil, takže bracha se s vámi loučí. Čau. Další bracha se s vámi loučí. A já se s váma taky rozloučím, takže se mějte. Dejte like, odběr a zvoneček pro další takovýhle videa. A takže Dracha, vám chce ještě něco říct? A máme tak 500 bilionů lajků. To nedáme, ale to je jedno. To je jedno. To je jedno. Tak, takže se mějte a čau. Dejte aspoň 300.